Tak, dámy a pánové, vítejte v letošním roce na mistrovství Ostravy v počítačových hrách. Dnes konkrétně ve hře Counter-Strike Global Offensive, a to v kvalifikaci. To znamená kvalifikace na samotné grand finále, kde hrajeme o nějaké krásné ceny a finanční částku 20 000 korun. Jak jistě víte, máme dnes 26. ledna sobota, nacházíme se v ostravském herním klubu Black Lotus Gamers. Dovolte mi vás ještě jednou zde přivítat a dnes budeme hrát turnaj ve hře Counter-Strike Global Offensive s tím, že máme tady 8 týmů, vyjmenuju do skupiny A. Ve skupině A se nám představí tým Desperados, Avengers, Achman a XDXD. Ve skupině B pak to bude tým Biceps, Rainbow Dash Army, Info od Boha a zakončí to tým Ohnou. Těžko říct, kdo to dneska vyhraje, ve štěstí a skill nechám na vás. Jak se předvedete, nicméně hrajeme klasické zápasy ve skupině BO1 MR15 bez prodloužení. Potom z každé skupiny postupují dva týmy, to znamená do semifinále se pak dostanou celkem 4 týmy a tam už se hraje BO3 v pavouku. A zase MR15, ale tam už může dojít k prodloužení, tak jak jste zvyklí třeba. Samozřejmě je třeba zmínit naše partnery, bez kterých by tahle akce vůbec nemohla fungovat, ať už je to společnost Asus, Natec Genesis, Ostrava, Nvidia, Intel, XDiablo, Windows, XGamer, Tiskárna Schenk, Pohár Jadek, Xplay, Hotel Veronika a samozřejmě i herní klub Black Lotus Gamers. Je třeba si říct nějaké základní pravidla, když přijete k počítačům na ploše, na jedné straně máte všechny potřebné ikony, které potřebujete, je tam prohlížeč, který určitě budete potřebovat, samotná hra, složka config, do této složky si budete nahrát své konfigy a je tam samozřejmě i TeamSpeak. Je třeba říci, že dnes hrajeme na LANkových serverech, to znamená nehrajeme na internetových serverech. Na LANkových serverech. A to znamená, že by nás dneska neměl trápit internet, i kdyby spadl, tak by to mělo pokračovat dále a hrajeme dále. S tím, že nenapojujeme se přes konzoli, ale normálně ve hře najdete, jakby na LANkových serverech si tam najdete místní síť a tam se na ten daný server napojíte. Když budete hrát na počítačích 1 až 10, tak je to vždycky server 1. Když budete hrát na počítačích tady, co jsou blíže 11 až 20, tak je to vždy server 2. S tím, že tam jsou vždycky ten server, tam je dvakrát. Tam server 1 je tam dvakrát z toho důvodu, že ten druhý je to GoTVčko. Jo, tak ať víte, že na jeden se půjde napojit, na jeden to nepůjde napojit. Nebo respektive půjde, ale nezahrajete si. Tak, samozřejmě musíme dodržovat nějaké pravidla herního klubu Black Lotus Gamers. Zde v této části před plátnem ani u počítačů se nejí, jí se tam vepředu v přední části, jsou na to tam stoly. Pokud budete chtít pít, tak můžete kdekoliv, výjimku tvoří otevřené nápoje, nesmí být u počítačů, aby se to nevylilo a neskazili jste nám tady nějaké periférky po případě počítače. Jo? Pokud budete mít jakby otevřený nápoj, to znamená otevřený energetický nápoj, dejte si ho na zem vedle židle a tam ho klidně mít můžete. U počítačů můžete mít zavřené PET láhve. Jo? Normálně tam stát klidně můžou, ale nesmí tam být nic otevřeného. Po mojí pravici, tam jistě víte, tam jsou záchody. V celém areálu Black Lotus Gamers je zakázáno kouření. To znamená, pokud chcete kouřit, ať už elektronickou cigaretu či jinou, tak venku. Je tam i koš, tak vás poprosím, abyste tam házeli ty vajgly do toho koše. Nebuďte líní, nestojí to moc času, jenom trochu energie se nahnout. Myslím, že jsem tak nějak zmínil všechno. Máme začátek v 9 hodin, končíme zhruba v 9 večer. Možná to záleží na tom, jak budou vyrovnané zápasy v semifinále a v pavouku. Záleží teda na vás, ale kolem té 8 bychom měli končit. Zeptám se, jsou nějaké dotazy tady od vás, z diváku? Chcete se na něco zeptat? Je vám něco nejasné? Samozřejmě ještě zmíním, že tam jsou nějaké nápoje pro vás připravené, nějaké drobné občerstvení, takže kdykoliv během celého dne si tam můžete přijít cokoliv nalít. Nad tím je nástěnka, kde najdete veškeré informace o tomhle turnaji, ať už tam jsou výsledky, časový harmonogram, číňací partneři a tak dále. Takže všechno najdete tam, po případě vždy zavoláte admina a ten vám poradí. Pokud budete chtít něco u počítačů, že si nevíte rady, zavoláte taky admina, my vám poradíme a vše vysvětlíme. Dotazy tedy, jestli nejsou, tak může tým Avengers a Desperados zasednout za počítače. Vyškrtáme si potom za chvilku mapy, protože Avengers se ještě připravujou, koukám. No a my mezi tím poprosíme kapitána týmu Team Biceps, jestli to dobře vím, a Rainbow Dash Army, aby nám nastoupili před plátno.